bronzový průduk Bauer, profesor inženýr Karel Bartušek, který je za zdařitou realizaci převodu energie syntetické kyvadlo, jakožto za přidružené oddíly v oblasti anatomie, patologie, mentální termodynamiky a kvantového utilství. Karel Bartušek z Ústavu přístrojové techniky Akademie věd České republiky je podle vlastních slov dlouhodobě aktivní v oblastech magneticko-rezonančního zobrazování, měření v elektrotechnice a mentální diagnostiky a terapie. Zastává názor, že vesmír je tvořen z vln elektromagnetického charakteru, které lze popsat Maxwellovými rovnicemi. Nejlépe, i když není zcela jasné, proč, se k tomu hodí kvaternionový formalismus. Hmota vzniká ze souboru vln. Subatomární částice mají největší frekvenci. Atomy, sloučeniny, buňky a těla mají frekvenci menší. Ale není to tak prosté. Vše může mít fraktální strukturu a třeba takové eterické tělo má vyšší frekvenci než fyzické, ale vyšší než astrální, emocionální a mentální tělo. Ještě že to všechno lze přesně změřit syntetickým kyvadlem. To se pak lze dočíst a především dopočítat zajímavé věci. Tak třeba foton odpovídající vlnění lidského těla má mít podle údajů pečlivě zřízeného kyvadla profesora Bartušky energii ještě větší, než je kinetická energie projektilu legendárního těžkého těla Louis Max. Z těchto teorií buduje profesor Bartušek fyzikální teorii léčitelství. Důsledky jeho fyziky aplikované na lidské tělo vedou k nové teorii chorob. Platí například, že dobrým předpokladem dobré funkce imunitního systému může mít, cituji, správnou levopočivou rotaci, záporný celkový náboj a vhodnou fázovou rychlost umění střevní mikroflóry. A naopak, cituji, většina infekce nebo toxických látek má pravotočivou strukturu molekul s tvarným nábojem. Naštěstí vše je možné mentálně ovlivnit, harmonizovat rotaci, náboj i fázovou rychlost. Diagnostiku stanoví poměrně snadno syntetické kyvadlo, stejný nástroj ověří účinek terapie. Profesor Bartušek předkládá kazuistiky ze své léčitelské praxe. Lékařská věda jistě jednou přizná prevenci vlivu alergie na pruchy magnetického pole země, která je způsobena infekcí tělu vlastní, vlastní pohrudnice, toxikací šišníky a hliníkem v nervovém systému. Navíc se mu podařil ruselský kousek zřídka vítaný v akademické medicíně. Spolu s objevem této prazvláštní choroby objevil způsob léčení. Ano, přátelé, zabrala mentální terapie, tedy harmonizace frekvencí z levotočení krevotočivého a úprava náboje. Úspěch dosahuje i nápoje, které akademická medicína považuje za uzavřené. A budoucí lékaři se ho učí z knih, nejspíš bez vazby na praxi. Jen tak lze vysvětlit, že profesor Bartušek popisuje procesy i ve strukturách, které se v učebnicích anatomie nevyskytují. Zkostnatělá medicína nezná například vyústění sleziny do prvního úseku tenkého střeva. A proto ani netuší, že příčinou pilové alergie je zde probíhající infekce. Je ale skromný, o své úspěchy se podělí s každým. Nejen se spirituálně nadanými, kteří si mohou dozvědět více o fyzice léčitelství, ale i s praktickými kutily. Biopole je třeba dobíjet. A k tomu slouží různé akumulátory biopole. Akumulátor, vlastně taková past na všude přítomnou energii, by měl být spolupropustného materiálu. A právě o výrobu takového materiálu se profesor Bartušek dělí. Na železný plech ploužky 0,5 mm se nanese vrstva 1,5 mm určení vosku. Na včení vosk se nanese vrstva s oxidem titaničitým, tedy nátěr směsi titanové výroby z letina Herkules. Další vrstvou, významnou pro přidání frekvencí za účelem fixace informace do molekul vody, je hliník. Trojvrstva takového materiálu je dokonale polopropustná pro vlny bioenergie. A dobrou zprávu mám pro ty, kteří nechtějí včely připravit o vosk. Z
stejného efektu lze dosáhnout i s papírem. Protože chceme odměnit tyto sdílené průlomové poznatky, udělujeme profesoru inženýru Karlu Bartuškovi, doktoru věd, bronzový bludný balvan za rok 2019 za zdařilou realizaci převodu energie Světské divadlo, jakož i za přidružené objevy v oblastech anatomie, patologie, mentální termodynamiky a kvantového kutilství.